Teď, když já, Brados, mám konečně apku soudného dne, mohu zrestartovat tuto planetu v plamenech jako utopii. No, já nevím, Brado, si říkáš utopie, já však slyším všechny vyvraždím. A já si nechci schánět novou uklízečku. Tvé vtipné, ale lehce trapné hlášky tě nezachrání, Magnesium mene. Jo, ale odvedli tvou pozornost, že jo, Tatuldo, sej mi ho, Airshote! Jo, Airshote, napumpuj tu vzduchovku! Pětkrát, to bude síla. Copak, ztratil z hlavu? Je na čase vyřadit Vindicators z rovnice. Teď už můžem tančit. Jejich první polibek byl i poslední. Konec příště. No, co? Páni, jmenovalo se to Crystal War, protože je proměnil na krystaly. Hele, ty svý cynický analýzy si nech na někdy pozdějc. Pokračování bude až za rok? Jak nás může milosrdný bůh nechat čekat tak dlouho? Rok? To je milion let! To nevydržím, neopouštějte mě! Vy maskovaný neřádí! O 11 měsíců později.